Nějaký a skeletoňačky. Mé jméno je Tomas, jako jsem Elas, tam udáš velika. A dneska jsem tady na Darkupu po dlouhé době a dneska si právě povíme, jak to vlastně dopadlo, jak to dopadlo s tou střední školou, jak jsem to zvládl. A taky tady u toho budu zároveň i hrát a vyprávět vám tady. Jinak, sledujte video až do konce, budu tady moc rád, když tady zanecháte like, odběr a zvoneček. A když tak mi napište komentář, v případě, a já vám když tak jako vždy dám like a srdíčko a třeba vám i odpovím na váš komentář. Tak jo. Takže, já tady zabiju tohoto skeletona. Že hraju na Darkupu, ale se šejdrama, jak si můžete všimnout. Okay, tak. Co vem je? Tyhle šejdry mají jakoby... Čekaj, mají prostě těžkou obtížnost. Jsou tam dva skeletoni. Slunce mi moc neubírá. To není reálný nápad. Je to nic. Jo, je po něm. Jo, tak. Ono to vlastně tento týden ve středu 26. června jsem vlastně sešel pro výuční list a dodělal jsem školu, jsem vyučený zahradník. Je to tak. A měl jsem vlastně tři zkoušky. Tři týdny zpátky jsme dělali první den v pondělí, jsme my třeťáci, zahradníci, dělali zkoušky a my jsme jako první, my zahradníci, já jsem byl obor zahradník na střední škole, a my jsme dělali zkoušky jako první, a my jsme měli, říkám, tři týdny zpátky, měli jsme v pondělí, to jsme měli písemné zkoušky, ty dopadly dobře, z těch jsem mě dostal dvojku. A pak druhý den v úterý, před třemi týdny, jsme měli praktické zkoušky a z praktických zkoušek jsem já měl věnec, protože já jsem obor zahradník, takže vlastně jsme tam prostě měli náhodnou otázku. Já jsem to měl vyřešený tak, že jsem prostě měl věnec. A z toho věnce vlastně, nebo z těch praktických zkoušek vlastně, to bylo tak, že jste měli vlastně tu práci praktickou a pak jste měli poznávačku na praxi z rostlin a pak jste měli popis práce a jako třetí úkol, co tam bylo, bylo popis práce nebo popis materiálu nebo nebo jakoby bezpečnost práce, co jste jakoby měli dělat, co by se v případě stalo, nebo popisovat, z čeho jste vyráběli, z jakého materiálu. A já jsem právě z toho dostal jedničku ze všeho. Což mě překvapilo. Já jsem to měl za jedna. Což mě překvapilo. A já jsem akorát nevěděl tři věci, já jsem jako jediný ze třídy z poznávačky. Nevěděl tři věci, ostatní měli jednu nebo dvě chyby a jediný měl tři chyby. Ale nevadí, aspoň se to zvládl, dostal jsem dvojku. Někteří to zvládli, já jsem mezi těma, kteří to zvládli na dvojku a nějaký to dokonce zvládli i na jedničku, ale i tak je to skvělý. A vysvědčení proto už jsme si dávno šli. Pro vysvědčení jsme se šli asi týden před zkouškama, před těma prvníma zkouškama. A o týden později jsme jako měli pár dní na to se připravit na ty závěreční zkoušky, na ty ústní. Jsme měli závěreční zkoušky ústní a já jsem si vylosoval, tam byly prostě takový náhodný žetony a já jsem si tam vylosoval, já jsem si jakoby řekl ententik dva špalíky a vylosoval jsem si žeton, číslo, ono to bylo zakrytý a když to odkryla učitelka, tak jsem si vylosoval 10 a já jsem si vylosoval ošetřování a výsadba těch okrasných dřevin a z toho jsem dostal dvojku ze všeho a plus k tomu tam byla otázka ještě z občanky, z občanské nauky, takže vlastně tam byla jakoby něco z praxe, jakoby otázka a z těch rostlin a ještě plus k tomu ta
Občanská nauka. A oni nám pak, když jsme to, a nakonec jsme to zvládli všichni. Protože bylo nás 6 zahradníků, třeťáků. My jsme vlastně byli třeťáci středoškoláci. A tento týden, o 2 týdny později, tento týden, 26. června, Trakica, ano, tento týden, bylo to ve středu, dneska je ve středu 26. června 2024, jsme se šli do kostela v Kadani, je, tak promiňte, to jsem asi neměl říkat, a to je jedno. Tak jsme se všichni šli pro výuční list a já jsem za to moc rád, že jsem to zvládnul. Opravdu, jsem rád, že jsem tu školu zvládl. A co vím je, tak když to řeknu bez urážky, tak jeden žák jako jediný měl trojku z nás. Já ale reálný jména říkat nebudu, přeci jenom vy ani taky nevíte, jak se jmenuji v reálném životě, ale mý kamarádi, co mě odebírají delší dobu, nebo mě odebírali, nebo sledovali občas, tak mě znají a taky dřív natáčeli na YouTube a vědí, jak se jmenuji v reálném životě. A dokonce mi to i párkrát psali do komentářů a jenom, že ty komentáře jsou přístupný. Že je může vědět každej. Takže mi to je tak nějak jedno. No a takže to vlastně dopadlo, že vlastně, když tam přišla jakoby ředitelka, nebo jakoby ta... Tak nám přímo řekla jakoby... Nebo ta paní předsedkyně, něco tam byla, tak nám přímo oznámila, jaký známky nám vyšly. Takže já jsem dostal, takže za to... Za ty známky, za ty zkoušky jsem měl. Jedničku, teda dvojku, jedničku a dvojku. A za to vysvědčení, jakoby ze školy, jsem měl 5 jedniček, 4 dvojky a 1 trojka. Přiznám se, že já 4 dostal jenom jednou v životě a to bylo za pololetní vysvědčení ve třeťáku a to byla 1 čtyřka jediná. Za pololetní vysvědčení a to bylo z občanské nauky. A jsem prostě rád, že jsem to takhle dotáhnul. Opravdu vážím si vás všech, kteří už mě sledujete delší dobu a co si ještě pamatujete, ty videa, co jsem točil před těmi 3 lety. Ale vlastně už jsou to 4 roky, co jsem se na YouTube zaregistroval a letos v září to budou 4 roky, co nahrávám na YouTube. A v té době, když jsem právě začal natáčet na YouTube, tak v té době mi bylo 15 let mi bylo v té době. A byl jsem byl to začátek školního roku a nastoupil jsem do 9. třídy. A v té době jsem chtěl být taky YouTuber. Ano, chtěl jsem být taky YouTuber. A bál jsem se jakoby, že to jenomže já jsem jakoby tím, jak jsem jakoby točil náhodný videa. A neměl jsem stříhat, prostě tenkrát jsem točil ještě vlogy. Prostě to ještě za vás pamatujete, nebo Lego divadla. A to už v dnešní době netočím. Nebo už prostě ani nikdy točit nebudu. Ani to videa, kde jsem byl odhalený, tak to už ani v dnešní době točit nebudu. Protože se jako vysvět za ty videa stydím. Ale i tak jsou na YouTube veřejný a může vidět kdokoliv. A... V té době právě, když mi bylo, takže když jsem začínal s YouTubem, tak mi bylo 15 let právě. V roku 2020. V 15 letech jsem začal nahrávat na YouTube. A nyní mi 19 let právě. Takže vlastně já jsem v lednu letos 31. ledna slavil 19 let. Takže už jsou to vlastně 4 roky, co jsem na YouTube. Nebo 4 roky od té doby, co jsem se zaregistroval na YouTube. A budu moc rád, když tady opravdu, když třeba mě podpoříte tím, že hele, zkusíme tady dát 2000 odběratelů, jestli to zvládnete. Lidi. Takže. Takhle vypadá, tady ten server, co se jmenuje, tak to je Dark Up a to je se šidrama. Takhle to vypadá opravdu, když si stáváte šidry do Minecraftu. A příště třeba natočíme Roblox a třeba natočíme nějakou hororovku, nějakou Roblox. OK. Takhle bylo pro dnešní video všechno, já budu moc rád. Že tady zanecháte i like, odběrněte se krásně a zatím ahoj. Mějte se fanfárově, ahoj.